Někteří lidi se o své nohy vůbec nestarají. To si budem, možná jsem tak trošičku jeden z těch lidí. Protože já zrovna, když se jdu mate, tak já teda nevím, já se o nohy moc nestarám, já se starám o všechno spíš jiný, jo, než jenom o nohy. No jenže pak jsou tady lidi, kteří dokonce s těma nohama šlapou do střepu a do všeho možného, a proto jsme tady dneska my. Vítejte lidi u hry, která se jmenuje Food Cleaning, tahle ta hra je o tom, že se fakt budeme starat o nohy, ano, o nohy, nebo taky o lidi a jejich nohy, no rozumíme si. A ta hra bude docela zajímavá v tom, že prostě se budeme starat o ty nohy a budeme jim vyndávat prostě těm lidem z těch nohou různý střepy, všechno možný, no a prostě se budeme starat o ty jejich hnáty, jednoduše to tak jenom říct nejde. Jsem docela zvědavý, jak ta hra bude vypadat, a pokud se vám bude video líbit, hoďte samozřejmě hodit like jako vždycky a jdem se do toho vrhnout. Dám tady vlastně ten start. Nevím, proč tam sedla rovnou ta ženská, která tady byla, ale dobře. Řešit to nebudu. Takže začneme samozřejmě tím, že musíme odrbat nějakou tu tvrdou kůži z těch nohou. By the way, jenom upozorňuji možná na začátek, možná některým z vás to přijde úplně totálně strašně nechutný, to co tady dneska uvidíte, ale ano, hodně lidí tohleto má opravdu na nohou všechno možný, bohužel už to tak. Jako třeba právě tohleto, jo, prostě že máte tvrdou kůži na nohách. A jo, ty lidi to tam opravdu mají a takhle se opravdu to stará, což je docela zajímavý, jmenuje se to pedikura. No to je jedno, nicméně, takhle to tam musíte potom odrolit, když máte dost hnusný zvuk, kámo. No když to odrolíte, tak potom ten člověk to tam nemá a je krásně happy, takže paráda. Dokonce musím i teda tomu týpkovi tam dát nějaký tetování, jenže problém je, že já nevím, jaký mám dát na to tetování, protože tetování, jo, můžu tam dát tohleto? OK, nice. Má, co jsem to tam dal, kámo, počkej, to jsem fakt zvědavej, je tam dal nějaký jiný tetování, no doufám, že mu to nevadí, protože jestli mu to bude vadit, se s tím se udělám. Koukám, že když udělám dva levely, tak získám nějaký nový item, pomocí kterého budeme moci čistit, tak to jsem na to fakt zvědavej. Pojďme a samozřejmě pokračovat. Takže, samozřejmě s tím máme tu tvrdou kůži, takže tvrdou kůži hezky dáme pryč. A potom to samozřejmě dáme zase teď tímhletím pryč. Není žádný problém, prostě jenom to takhle tady odrolíme všechno. Dáme nějakou tetovačku? Jo? Dáme tetovačku. Tož to je cool? There is no internet connection. Ano, přesně tak, tak tam dáme třeba tohleto. Je mi to úplně totálně jedno, nic tam brzne, nějaký to tetování, myslím si, že to je asi fakt úplně totálně jedno. A jo, je to tam. Budemkla se nám krásně pinzeta, takže paráda. Pinzetu můžeme teda používat, koukej těch nástrojů, kolik tady je, kámo. Hodně hustý. Jenže hodně z těch nástrojů je dokonce za reklamou, no, takže to je taky docela dost naprt, no, ale hlavně je, že konečně máme jako teda tu pinzetu, jo. Hele, tady mám nějaký dýška, bohužel dýška brát nemůžem, takže co můžeme za 350 coinů upgradeovat? Nějaký dekoračky. OK, plagát. To je fakt skvělý. Pojďme pokračovat dál. Máme tady nějakýho týpka a teď jsem zvědavý, jestli dneska využijem tu pinzetu. Aha, využijem. Dobře, takže týpek má na pinzetě obřího, ale opravdu obřího a nechutného jebáka, kámo. Ježiš, tak to je nechutný i pro mě, kámo. Tohle tak ne, fuj, kámo. No tak to je nechutný. No, doufám, že jsem neudělal blbě lidi. Doufám, že u tohohle videa něco nejíte, protože tohle je fakt obří nechuťárna, kámo. Tohle je nechutný. Ježiši Kriste, no dobře. Co to zase dneska hrajou, kámo? Jako já fakt nevím. Jako... Já zírám, já si říkám, že proč to sakra hraju. No dobře, swap test? Co to? Já můžu čistit jako i dutinu ústní, jo. No tak to je velmi zajímavé, tak pojďme teda čistit dutinu ústní, nevím, co jsou tady ty kapičky. Ale je to teda opravdu pěkně nechutný. Počkej, mi to možná pošlem někam na test. You said sample to test. Aha, takže za 11 minut my uvidíme, co to teda jako bylo, jo. Velmi zajímavé. Ok, nevím, co to bylo, ale ok. Ne! To se další jebák, kámo, proč, Kriste, dobře, takže nejcích samozřejmě tuhle tu tvrdou kůži dáme do háje, no a teď ten jebák, kámo, to je tak nechutný, kámo, to je tak nechutný, proč, ještě jak to musíte z toho vytáhnout, to je, ne, fakt příště takovýhle hry lidi nehrajou, příště takovýhle hry už nemůžu hrát, je dobře, a tohle je fajn,
tohle je dobré, že můžeme takhle krásně vybarvit prstíky, jo, prostě nalakujeme nechtíky pěkně a máme to vyřešené, je to hotové. Odemkli se mi rybičky, to je fajn, no, ale já nemůžu mít kvůli reklamě, to je fakt skvělý, kámo. To se dá dělat, no, ale získali jsme nějaký další peníze, máme 600 dolarů, takže pojďme využít těch 600 dolarů, abychom si to tady teda zvelebili. Můžeme si vylepšit teda sedadlo, anebo furniture. Já vezmu sedadlo, jo. Aha, to není sedadlo, no to je nějaká další jako věcička v pozadí, de facto skvělý, no. Tak jdeme to, no. Dáme start a schválně, co to tentokrát bude. Myslím si, že furt jedna... Prosím. On tam má fakt střepy v těch nohách. No, potěš pán Bůh, kámo. Potěš pán Bůh, dobře, a teď toto teda vymažu, jo, pohoda. A teď musíme vyndat ty střepy, kámo. To bude hodně bolet. Tak pojď. Jaj. Au. Okej. Au. Kámo, to musí bolet jak sviň. Jau, kámo. To je takový obří střep, kde k tomu přišel? To je hrozný. Ježiši. A okej, tomu týpkovi tam mám přidat zase tetovačku nějakou, jo. Takže týpek chce tetovačku, tak mu tam dáme tetovačku. Doufám, že bude spokojený s tím, že mu tam dám takový krásný motýlka. Pořádej tvrdák, víš co. Já získal jsem nový věci. Získal jsem nůžky na nechty asi nejspíš a... Taky nějakou pinzetu? No já nevím, co to sakra je, ale jmenuje se to Tweezers and Pedicure Scissors. OK, to bude velmi zajímavý, já jsem celkem na to, ne moc ne, vlastně ne, netěším se na to. Protože už to vím, že to bude zase nějaká nechuťárna, totální nechuťárna, můžu se dát dokonce upgrade? Ne, nemůžu, OK, tak jdem pokračovat. Máme tady nějakou ženskou, tak schválně jsem zvědavý, co to teda bude tentokrát. Ne, já vím, co to je. Ne, lidi. To je nechutný jak sviň, už z toho důvodu, že jsem to už dokonce několikrát měl na nohou. Tohoto jsem několikrát na nohou měl. To je tak nechutný. Tohle lidi je pro vás, pro info, to když vám zaroste nehet, jo? Zaroste vám nehet do kůže a tohleto hnědý, nebo co to sakra je, nazelenalý spíš, tak jak si vám to tam oteče, začne vám to hnisat a jediná možnost, jak se tohodle zbavit, je odstřihnout kus nechtu a nechat ten hnis vytéct. TP, aaa, už jsem to zažil fakt několikrát tohoto, jo? Fakt jsem to zažil několikrát a je to fakt nechutný, no dobře, jdem se do toho vrhnout. Odstřihneme nehet, ten nehet vytáhneme, teďko by z toho samozřejmě mělo chrčet hrozně moc krve, protože to tak většinou je. A teď to samozřejmě takhle tady dáme teda pryč, jo. Nevím, tohle přijde teda velká kravina, že mu takhle jako to posprejujeme a najednou zničení si to v pohodě, to je fakt jako kravina, ale... Kámo, tohoto prostě je to nejhorší, co může být. Už jsem z toho důvodu, že prostě vím, o co jde, tyjo. To je šílený. OK, hele, 700, paráda. By the way, když tak můžete taky napsat do komentářů, lidi, jestli někdo z vás tím jdete ten zarostlej nehet. Já fakt jako vím to terno. Je to fakt bolestivý. Je to hodně nepříjemný. No, to je jedno. Furniture, dáme si nějaký stoleček, aby se neřekl a pojďme pokračovat dál. Tak, co tady bude tentokrát? A... Lego kostky. Prosím. Dobře, ženská evidentně šlápla na Lego kostičky od nějakého jejího malého kluka nebo holky a my je musíme dát pryč. A káž na to je to docela divný, že ty Lego kostičky jaksi odpadnou sami. Jo, já nevím, jako co, ne. O, bože můj. Prostě a muselo to tady být, nemohlo tady být prostě něco jiného. Prostě musí tady být tohleto, to je jasný, no. OK, tak si dáme zase náplast nějakou hezky tetovačku a odlepíme to a je to vyřešený, paráda. Když má nějaký VIP člověk jsem přišel, takže jo, aha, nemůžu. Skvělý, jen kvůli tomu, že prostě nemám zapí reklamy, tak nemůžeme přijmout VIP zákazníka a nebudu mít z něho prachy. Ižma, co se tam kej kulhá? Kriste, co se ti stalo, chlapče? Pojďme se na to mrknout, co máš s nohou? Že se ptám. Lidi, že se ptám. To, už zase je tady podělaný jebák, kámo, na jednom a tom samém místě, to je to nejhorší. Šišmarja, takovýhle nechuťárny, to je strašný. No dobře, týpek chce teda taky tetovačku, takže docela fajn, aspoň tam dáme takhle hezký tetovačku, doufám, že seš rád, jo, máš tam nějakýho, nevím, co to je, jo, ptáka tam má. OK, za to ten level bychom měli teda prý dostat novou věc. Ortózis, OK, nevím, co to sakra je. Ale asi to za chviličku jako uvidíme, protože na tohle jsem celá docela zvědavej. Pojďme se na to mrknout. Takže... Prosím. Jakože uděláme jako... Ne.
Ježiš, že musíme narovnat prsty do nějakých určitých lokací, aby teda... Ježiš, to je nepříjemný. Ježiš, mě ještě úplně třeba bolej prsty na nohou. Kámo, co to dneska hraju, to je úplně šílený. Tak dobře, dáme samozřejmě takovouhle krásnou zase, no víte co, prsty dáme tady krásně jako lak na nechty, panínce. A je spokojená, doufám, protože to s těma prstama to bylo fakt jako nechutný. Co to tam bude, nějaký líč, nějaká, ne, to je pijavice, kámo. Dobře, já myslím, že je to asi dost pro dnešní videjko, protože takovýhle nechutný věci fakt jsem jako nečekal, že v té hře uvidím. A zvlášť, že si tady potom budu mít pijavici, kterou můžem používat, tak to vidět fakt nechci. Doufám, že se vám videjko líbilo, uvidíme se příště u dalšího jiného videjka, ale z tohohle lidi pokračování fakt nečekejte, to je fakt tak nechutná hra, že už to nikdy nechci vidět. Uvidíme se někdy příště a zatím čus.